Jednou z největších výzev, kterým čelí každý manažer, je dovednost identifikovat své sklepé skvrny. Neviditelné překážky, které vám mohou bránit v dosažení vašeho plného potenciálu. Smutné na tom je, že mnoho manažerů si vůbec neudělá čas na to, aby zjistili, že vůbec nějaké slepé skvrny mají. A přitom z výzkumu pánů Zengera a Folkmana vychází, že minimálně 30% lídrů udělalo alespoň jednou fatální chybu. Jinými slovy, měli slepou skvrnu, o které vůbec nevěděli. Hledání a oprava slepých skvrn však není pro slabé povahy. K jejich identifikaci a nápravě je zapotřebí hodně úsilí, odvahy a hlavně disciplíny. Takže zde jsou 4 tipy, které by vám v tom mohly pomoci. Za prvé, podívejte se do zrcadla. Prvním krokem je odvaha provést sebehodnocení a inventarizaci vašich známých silných a slabých stránek. Vyčlente si na to čas ve svém diáři a nedovolte žádné vyrušování. Přinuťte se odpovědět si na těžké otázky týkající se vašich schopností a omezení. Buďte k sobě upřímní, zapisujte si odpovědi. Jedně tak lépe porozumíte tomu, jaké kroky je potřeba podniknout pro vaše zlepšení. Obsah, který vytvoříte během sebehodnocení, bude neuvěřitelně užitečný, když ho porovnáte s informacemi zhromážděnými z dalších zdrojů, viz následující kroky. Za druhé, získejte zpětnou vazbu z osobních testů. Standardizované testy osobnosti jsou dalším skvělým nástrojem, který pomáhá odhalit vaše slepá místa. Baileyho DISC a Myers-Briggs Type Indicator jsou dva populární testy, které vám poskytnou přehled o vašem stylu vedení. Testy ve srovnání s vlastním hodnocením mohou vrhnout více světla na vaše tendence a preference v komunikaci, rozhodování a řešení vašich problémů. Za třetí. Na vaše slepé skvrny se ptejte ostatních. Tato část je velmi obtížná, ale je to jedna z nejdůležitějších. Požádejte členy vašeho týmu a kolegy, které dobře znáte z jiných firem, aby popsali vaše silné a slabé stránky a slepá místa, tak, jak je vnímají oni sami. A požádejte o rady, jak je můžete ošetřit. Asi to bude nepohodlná aktivita, ale je to jediný způsob, jak získat přesný obrázek o tom, kde ty vaše slepé skvrny mohou být. Za čtvrté, vytvořte plán a postupujte podle něj. Mezi nejúčinnější iniciativy osobního a profesního rozvoje patří písemný plán, který zahrnuje informace shromážděné v krocích 1, 2 a 3 a identifikuje úkoly, které je třeba dokončit a milníky, kterých je třeba dosáhnout. Je to váš plán úspěchu a bude vás držet na cestě k dosažení vašich cílů. Michael Jordan kdysi řekl, pokud mě budete tlačit k něčemu, o čem si myslíte, že je to má slabost, přeměním ji na sílu. Postupujte podle těchto 4 typů a můžete ze svých slepých míst udělat příležitosti, které obohatí váš osobní život a pomohou vám rozvíjet vaše podnikání. Tak vám držíme palce při práci s vašimi slepými skvrnami. Mějte se krásně a hlavně zůstaňte zdraví.